Takže čau, já jsem Flasher a vítám vás u prvního dílu z Minecraftu, ale není to single player, takže vás musím upozornit, že se nebudete nudit, budu se tady někdy zvát hosty a takové věci. A dneska tady jsem bohužel sám, ale jsme na spawnu. Tento server, co bych vám o něm řekl, je to server mě a mého kamaráda. A toho kamaráda si tady právě někdy chci vzít. Jakože si ho tady pozvu. A natáčím s texture packem, jste si mohli všimnout, odkaz bude, nebo spíš link na tento texture pack bude v popisku videa. A pustíme se teda do hraní, takže tady máme, co tady máme? Máme tady domeček, prostě jen takový nějaký domeček, teď počkejte na to, počkat. Tady máme prostě jen takový normální domeček, dvě postele, nevím, co tento domeček jakože ještě všechno bude obsahovat, ale to jo, já si zapnu jedničku, abyste viděli, co mám v inventáři. Za začátku dostanete, vždycky když se přihlásíte na tento server, tak dostanete tuhle základní výbavu. Já už jsem teda dostal, už jsem tady na tomhle serveru hrál, takže už mám něco jakby víc a ještě mám něco doma a to vám pak ukážu. Takže zas jdeme. Tohle dostanete za začátku, jinak si myslím, že tady v tomto domku není nic jiného zajímavého. Stavěl jsem ho já, takže stavěl jsem ho celkem poměrně narychlo. Nic víc vám k tomu asi říkat nebudu. Teď tady máme pravidla serveru. Neničit spawn, nebrat věci ostatním, negrifovat. Tomuhle bych vám řekl jenom to, že jsem to nepsal já, psal to ten můj kamarád, nebudu říkat kamarád, budu říkat Retousek, takže někteří z vás ho možná znáte. Povolení serveru můžete nadávat, no jo, no. Stavět nekalé věci, to je celý on, a půjčovat si věci, ale pak vrátit. To je jako, že my tady ještě něco přidáme, že tady třeba budou nějaké na spawnu nějaké čestky a tam budou prostě třeba redstone, tak si ho můžete vzít a pak třeba za 2 měsíce ho můžete vrátit, ale je to jen na vás, kdy ho vrátíte, ale musíte ho. Pamatujte, jestli porušíte pravidla, tak máte ban s láskou třetí. Vidíte, psal to Třetousek, nebo Tretousek, nebo Třetí prostě. Tady jsou nějaké takové divné mapy, nechtěli jsme to dělat nějak jakože lépe, tady má Třetí naplánovaný nějaký projekt, to se teď seklo. No, to je jedno. Teď jdeme k té hlavní části, na které jsem se vlastně celé podílel já. Takže jdeme. Jdeme do nedru. Tak. Dobré, načti se. Tak. Jsme tady jakby v nedru na spavnu. Já si myslím, že tohle je pěkný styl, mně se to teda osobně líbí. V tom texture packu jsou krásně zvýrazněné, že tady tohle jsou prostě sloupy. Tady Třetí rozbil moje plány, ale tak to už je jedno. Byly tady prostě takové jakby bannery, nebo jak bych to nazval. Tady máte ender chestku, tady máte prostě další netruhly, knihovničky a takové další věci. A teď se blížíme úplně k tomu hlavnímu. Takže tady jsou jako kdyby prostě cesty, kde co vede, tohle třeba vede, já vám ukážu, kam to vede. Takže trochu déle to trvá, je to dlouhá cesta. A vede to do Nether Fortress, kde tady jsem přidal schody, protože to tady vypadalo hrozně, aby se v tom vyznal, takže prostě tohle vede do Nether Fortress. Nic víc, jakože jednoduchý styl prostě všeho
tady na tomto serveru. Jenom nějaké detaily tady jsou vypracované. Jak říkám, ten server se určitě ještě bude upravovat. Určitě tady pozveme více lidí, zatím tady hraju já jenom a Třeťa. Jinak Třeťa je toho majitel. Já jsem jako kdyby spolumajitel, nebo jak bych to řekl. A jdeme se teď podívat k Třeťovi, jak to tam u něho vypadá. Já jsem u něho, musím říct pravdu, ještě nebyl. Takže se k němu jdeme podívat, jak to u něho vypadá. Takže Třeťa tu nemá nic postavené asi. No to nevadí, takže Třeťa tady asi nic nemá postavené, jenom tady má nějakou truhličku. Truhlu a heleme se. No, zase se omlouvám. Dobré. Má takový jakby krásný biom. Mně se osobně takové biomy líbí. Má to tady na pěkném místě. A teď se jdeme podívat ke mně, jak to vypadá u mě a s čím jsem začal a s čím chci pokračovat a čemu se chci vyvarovat a tak. Tady, tak. Takže on má zelenou chodbu a já mám, tuším, světle modrou. Takže Třeťu poznáte, když vlezete do toho. Jo, samozřejmě jsem ještě zapomněl na jednu důležitou věc. Tady, když přijdou nějací hosté, tak si tady udělají svůj nether portál. Udělají si tady svůj portál a je tady místa dost, tuším. Takže já si myslím, že tady může hrát hodně lidí. Takže tady si můžou lidi udělat svůj nether portál. Jak jsem říkal, hrajem tady zatím jenom já a Třeťoušek. Za chvíli tady budeme hrát, možná nás tady za chvíli bude hrát víc. Uvidíme, do jakého dílu do jakých dílů tato série dospěje a tak no. Takže tady máme ovci. Dobré, necháme ji žít. Chtěl jsem ji zabít, ale tak necháme ji žít. Takže, já tady mám schody. Ale to není to podstatné. Já jsem tady totiž začal pracovat na jedné takové pěkné věci. A to jsou doly. Tady mám postel, jenom nějakou dvojtruhlu, ve které nemám moc věcí. A tak no. Jestli slyšíte nějaké zvuky, tak to je můj pes. Neštěkej! Dobré. Jen tak. No, není to dokončené, budu to dokončovat nevím kdy. A prostě tady mám jakože něco takového prostě. Uvidíme, jak s tím pohnu do dalších dílů. No dobré, takže a co budeme dneska jakože dělat? Já si vezmu jenom jídlo. Tak. A co budeme dneska dělat? Mně napadlo, že bychom dělali farm. Jo, já si můžu nasadit brinko. Takže mě napadlo, že si můžeme tady dělat jakože jenom, že vás přivítám se serverem a tak. Ale já nutně potřebuji jídlo a farmy. Mám jídlo jenom z toho, co dostanete z začátku, takže toho nemám moc. Takže já si asi udělám farmy a potřebuji kyblík a železo nemám. No tak to jsme celkem v brindě. To je jedno, takže necháme si tady meč, dáme si tady tohle a seedy si vezmu. Nemáme sice kyblík, ale tak si ty farmy uděláme blízko vody. Hele koník, já tě zabiju. Ne, dělám si srandu. Proč bych zabil takové ubohé zvířátko? No, takže si tady... Co? To se nemění. Jo, aha, dobré. Lak. Nevím, počkat. Takže si tady uděláme takhle, kolik nám to jde pryč. No, konečně.
Máme toho ještě 5, takže 5. 5. Dva, 3, 4, 5. Tak. Teď si myslím, že bychom mohli mít dost jídla. No, ne poměrně dost. Tak. To bychom měli a tady zabijeme ovci. Dobré. Co bychom mohli udělat teď? Já nechci teď moc jakože pracovat na těch dolech, protože já je chci udělat buď to s vámi někdy, ale až příště, protože je prostě nechci dělat teď. Takže bych je s váma buď to udělal někdy v příštích dílech, a nebo bych to udělal za kamerou, po případě. Můžete mi samozřejmě napsat, jak se vám tento server líbí. Jestli byste na něm chtěli hrát, tak jenom napište do komentářů Flashy, chtěl bych si zkusit zahrát na tom vašem serveru a to už se pak nějak domluvíme. Takže jestli fakt vážně budete chtít opravdu si zkusit zahrát na tomhle serveru se mnou, s Třeťou a s ostatníma hráčima, tak není problém. Tento server ještě nemá jméno, to jméno mu dodáme někdy do budoucna, takže tak no. Ale já furt nevím, co bychom teď udělali. Já si tady teď sice ještě sekám trávičku, ale co bychom tak udělali? Tak půjdeme se vyspat, protože teď na serveru, když dám tabulátor, tak vidíte, že tu jsem jenom já. Třeťa totiž někam šel. Takže se můžeme vyspat bez toho, aniž bychom psali Třeťovi, jdi se vyspat. Já zkusím, jestli mi jde psát. Ne, ale když napíšu. Ne. Tak to jde. Takže to je super. Ale musí se bohužel psát ten příkaz. Takže já vím, co bychom mohli udělat. Naženeme si tady slepičky. Já mám někde ploty. Takže já mám tady plot. A uděláme si tady slepičky. Tak tady už máme 2. Dobře. Stůj, stůj. No dobře, on nám utekla. Ale tak to nevadí. My si ji tady znovu naženeme. Hele, slepičko, pojď. No pojď. Pojď. No pojďte. Pojďte. Dále. Ano, pojďte. Pojďte vy slepičky. Tak, a máme slepičky. A to jsem neudělal dobře, protože teď nevím, jak se dostanu ven. Tak, a máme slepičky a teď je rozmnožíme. Běž pryč. Ona se pak nemůže rozmnožit. Hej. To byla slepice. Já chci rozmnožit tam tu. Zavolej tady tu. Matildu, vole, budu jí říkat Matilda. Nevím sice, jak je rozpoznám, ale... No, ty blbá slepice. No, už jí vyprchali srdíčka kvůli tebe. No, tady mám dalšího. Tu už nechci. Tu už zabiju. Dobré. Takže mohli bychom si tady ještě navést krávy, ale na to nemáme tolik věcí. Takže hele prasátko,
Prosím tě. Zůstaň tady, jo. Proč jdeš za mnou? Si myslíš, že mám mrkev, nebo co? To je kuře. Chceš? No to nejdeš, co? To tě nezajímá. Dobře, no, tak čest. Takže my bychom si tady mohli ještě navést ovce, ale ještě nám neporostly ty wheaty. Takže já se jdu podívat, jestli nám tam něco málo vyrostlo. No. Nic moc. Ale dobře je, že tady máme palouček. Můžeme se tady jít podívat po okolí, co tady všechno je. Jinak tady funguje příkaz /home, takže není problém se pak vrátit zpátky rychle. Takže jsem si mohl vzít jídlo, ale tak to už je jedno. To už teď řešit nebudem. Na tom texture packu se mi třeba líbí, že ta tráva je hodně propracovaná, že to prostě není odflinknuté jak v defaultní verzi. Takže se mi to mnohem více líbí. Hele, tady už máme můj neoblíbený biom. Tady ukopem si hlínu. Tak, berem všechno. A já jsem tady spadl. No, to je jedno, tady si hned vylezem. Tak. A vrátíme to zpátky. Tak. Můžeme se jít podívat ještě někam. Můžeme si tady, nebudu moc tu mapu zvětšovat, protože by se na mě třetí asi hodně zlobil. Takže si to tady jen tak nějak projdeme. Je tady hodně velký palouk, jak můžeme vidět. A heleme se, jo, to už jsem vlastně viděl. Já jsem tady trochu deorientuju, takže co to tady je? Co to tady je za strom? Doly. Spíš jáma. No, co je tady? Já myslím, že tady je nějaká propast. Uhlí! A já nemám krumpáč. No, to jsme v řiďce. Tady je houba, která roste na, jak můžete vidět, na stoneu, takže bez problémů. A já mám hlad, to jsme v pytli, já mám hlad. Tak nic, jdeme domů. Tak. No já teď nemůžu běhat, že? No to mi je k ničemu, když tady budu skákat. Takže si vezmeme jídlo. A napapáme se. Dobré. Tak, už si to rovnou necháme u sebe. A co bychom mohli dělat teď? Sticky. Může spát jenom v noci. Nevím, co z těch sticků. Proč jsem si vzal ty sticky? Já myslím, že s něma něco jde dělat. No to je jedno. Mám 18 houbiček, protože tady já jsem v tom biomu, kde rostou takové ty velké houby, takže výhoda mého biomu oproti tretouskovi nebo tréťovi. Budeme mu říkat jenom tréťa. Podle mě, když uslyší, že mu říkáme tretousek nebo... No prostě tretousek zní hodně divně, je to ujetý, třeťa zní mnohem lépe. Když řeknete třeťa a neřeknete tretousek, to mi přijde také ujeté, takže ode dneška říkáme jenom tretousek. Teda, ne, říkáme jenom třeťa. Takže už neuslyšíte tretouska. Od teď. Takže si postavíme strom normální někde tady. Tady si ho postavíme. Tak. A bambus. Máme bambus. Nebo jak se to tady jmenuje? Sugarcanes. Aha, jo. To mi mohlo dojít. Ale prostě bambus. A podle mě se z toho bambusu dá udělat papír, takže se nám to bude hodit. A cukr, a cukrem se dá krmit všechno.
Ne, cukrem se dá i krmit jenom koně. To už je jedno. Tady zabijeme zase ovečku a jsme 4. level up, kámo. Jdeme tady dál. Bělouš. Milouši. Ty slípko jedna. No, konečně. Ten texture pack se mi úplně wow. Klaním se jeho tvůrci, protože některé věci, jak si můžete třeba všimnout, že tady třeba ještě to brnění nemám není propracované v tom texture packu. Ale až budeme mít ironové brnění, tak to už vím, protože jsem viděl někoho, jak měl ironové brnění. Takže to ironové a myslím, že tuším ještě diamantové jsou propracované v tom texture packu, takže já si myslím, že to bude super. Až teda získáme nějaké diamanty a nějaké ty irony. Já si pak chci udělat farmu na ovce, ale to uděláme zase někdy v dalších dílech. Takže co bychom mohli ještě udělat teď? Já tady mám horu, ale nemám krumpa. Já už vím, já tady mám hodně stoneů a proč já blbec jsem si to neuvědomil. Já tady mám styky, já tady mám tohle, uděláme si 2 krumpáče. No jo, no ale to je tak, když je někdo blbec. Takže se teď můžete podívat. No, ještě k tomu máme achievement. Takže se teď můžete podívat, jak vypadá krumpáč. Krumpáč je úplně úžasný. Taky uvažujeme s třeťou, že bychom tenhle texture pack dali jako přímo texture pack serveru, ale to ještě nemáme, není úplně jisté. Takže já jdu asi si tady někde vytvořím prostě nějakou jámu a jdeme prostě kopat do jámy. Takže já teď ale už netuším, kde si tu jámu udělám. Že by tady někde nahoře, tak aby to nešlo vidět. Můžete mi psát do komentářů, co byste chtěli a abych postavil, třeba abych tady udělal jakože z tohohle hrad, nebo jakože prostě království, nebo aby to prostě byla jenom nějaká vesnice, nebo cokoliv. Tak tady si uděláme prostě nějakou díru. Jsem si mohl ještě vytvořit i lopatku, ale tak to už je jedno. A torče, ale nemáme hlínu, teda hlíny máme moc, právě že. Vy to asi nevidíte, takže to je na prd. Já nevím, jestli to fakt nevidíte. Já to vidím. Vy to možná nevidíte. No, teď to určitě nevidíte. Cobblestone mi přijde, jako kdyby byly nějaké cihly nebo tak něco. To je prostě jenom stone, dobré. Si myslím, že to je uhlí. Ale ne, máte mě to. S tímhle texture packem hraju chvíli, jo, jako hraju s ním tak možná 2 dny. Teď to je druhý den. Takže nemám s ním moc, ho takhle jako neznám. Ale tak co už. No, já bych tady nejradši na tom serveru postavil nějaký hrad nebo tak něco. Ale Třeťa mi říkal, že si on postaví hrad, takže tak no. Furt mě tady někdo otravuje na Skypeu. Takže hrad asi nechám už Třeťovi a postavíme nějaký chrám nebo nějaký prostě jenom domeček lepší. Prostě
prostě. Takže můžeme vzít a tenhle krumpáč dáme zatím sem. A je noc. Tak já už si normálně ten home asi nenastavím tady. Ale nastavím si ho. Tyjo, jakou mám obtížnost? Easy. No a to může změnit jenom třetí, no, takže to jsme celkem spidli. Ale vůbec tady nemáme žádné zombíky na to, že máme i easy. Přitom i na easy jsou zombíci. Tak žádný, no, nebudou XPčka. No, to je jedno. Takže. Ještě co bychom mohli upravit, to, že by tady třeba, když bouchne zombík, tak aby, no spíš creeper, když bouchne, tak aby se tady prostě nerozbíjely věci, to můžu říct Středovi, to by byl hodně dobrý nápad. No a tak no, můžete mi když tak ještě psát, co ohledně texture packu mi můžete psát, co jakože, jak co vypadá, můžu vám toho ukázat hodně. A můžete mi psát ohledně serveru, jestli se teda můžete připojit k hraní se mnou a s Třeťou a s ostatníma hráčema. Ještě čeho jsem si všiml, tak je to, že tady je, hned vám ukážu, teď se to trochu kouše, takže já si na chvíli počkám. Ty vůbec, teď se to brutálně kouše. Tak, že tady je kulaté slunce, což se mi ohromně líbí, že konečně jakože je změněný tvar, protože já jsem v té defaultní verzi, prostě mi ten Minecraft přijde jako nuda, ale takhle, když hrajete s tím texture packem, tak najednou ten Minecraft má takovou, prostě takový nádech, že to není prostě jenom Minecraft, no řekneš si, že to jsou kostičky, ale takhle, prostě v defaultní verzi máte hranaté to, normálně slunce a není to jakože moc vypracované. A tady máte jak hranaté mraky, tak normální krásné mraky a jde ještě vidět měsíc. Takže já si myslím, že tenhle texture pack je hodně dobře propracovaný. Když tak si můžeme někdy vzít jenom normální kreativ a ukázat si, co tady všechno ještě v tom texture packu je. Ale to by tady muselo být pod tímhle videem hodně lajků a tím mi dáte najevo, že to opravdu chcete a nebo si opravdu napište komentář Flashy, chceme vidět, jak ukazuješ texture pack. Nebo chci vidět, zdá se mi to, nebo ta slípka zhnědla. Tak, už se můžou rozmnožit. Konečně. Máme malé kuřátko, který vypadá úplně stejně jak normální velká slípka a akorát je v menší teda verzi, takže o to líp. Já na těch dolech nechci teď pracovat. Chci pracovat teď na něčem jiném, zatím třeba na základech domku. Na základech domku nějakého. Ale tak zatím teď nebudem stavět žádný domek. Protože máme málo dřeva, jakože tady tohle. Já nechci to stavět z tady toho světlého. To světlé dřevo mám jenom tady na ty jakby parkety tady v tom dole. Krafťák vevnitř se mi taky hrozně líbí. A v inventáři vypadá takhle, že tady prostě máte takovou mísu, tak v tom je to jiné. Vůbec se mi nerozbíjí brnění. A já si asi půjdu natěžit nějaké to dřevíčko do lesa a udělám si sekiru, ale tak to bych potřeboval styky, ale tak hodně tam mám těch wooden plenek, takže si vezmeme wooden plenky a uděláme si nějaké ty styky. 8 si vezmeme, jo.
Dobrý. A uděláme si teda lopatku a sekírku. Takže lopatka se dělá takto. A sekírka, jo, už tam mám. Sekírka takto, takže máme sekírku. To si dáme hned tady do spod. A schováme si nepotřebné věci. Tak. A já si myslím, že můžeme jít teda nakutat dříví, nebo jak se to říká. Hrozně se mi ten výraz líbí. A tak já si myslím, že můžeme jít teda nasekat nějaké to dříví. Takže a z tohohle dříví bych chtěl dělat jakože nějaké ty. Buď si z tady tohle dřeva udělám jakože sloupy, v mojem stylu sloupy, prostě že udělám sloup z normálního dřeva a okolo toho dám buď světlejší ještě, anebo tmavší právě. A střechu bych dělal teda z toho světlého stylu a okolo bych dělal stonebrickové schody. Jakože já, vy teď nevíte, jakože možná někteří z vás nevíte, jak to myslím, ale prostě já to mám v hlavě a nevím, jak vám to lépe vysvětlit. Prostě můžete se nechat překvapit, jak budu dělat ten základní domeček, nebo mi když tak můžete psát úplně jiné návrhy, nebo posílat návrhy, je mi to úplně jedno. A můžete se zapojit jakkoliv chcete. A já nevím, jak teď dlouho natáčím, takže jsme celkem pěkli. Ale já si myslím, že pro takový úvodní díl by to stačilo, takže já už se s váma tady pomalu budu loučit. Děkuji za to, že jste si shlédli první díl z téhle série, ukázka serveru, nebo uvidím, jak to ještě pojmenuji. Takže děkuji za to, že jste se podívali až do konce. Doufám, že jste se hodně dozvěděli, co bude v dalších dílech. Nezapomeňte psát komentáře, které mi dají najevo, že co mám postavit v dalších dílech, nebo jak mám tady co pozměnit, nebo ohledně serveru, nebo ohledně toho, že chcete hrát na serveru. A samozřejmě dejte like, aby jsem věděl, že se vám tahle epizoda, nebo spíš tahle série líbí, a tím pádem, abych natáčel dál a abych věděl, že v tom mám pokračovat a tak dále. A odebírejte tento kanál, protože s tím mi vlastně pomůžete v růstu a bude to mnohem lepší, bude nás tady víc a tím pádem bude více nápadů a tím pádem se bude tento kanál více rozvíjet a bude to mnohem lepší. A já se budu rozvíjet, tím pádem level up a tak dále. Takže já už to nebudu zdržovat. Děkuji, že jste si sledli tento díl a já se s vámi loučím. Čauko!